že v tuto chvíli jsou karty rozdány. To znamená, že přichází na řadu to dnes už tolikrát zmiňované nagraždění, tedy vydávání cen. No a my si tedy pozveme sem na jeviště úplně všechny, já to zkusím tady podle azbuky, vše kolektivy na scénu. No a začneme, váš potlesk patří studie současného tance Energy. Zveme také na jeviště Rainbow Orchestra. Prosíme, aby se dostala také divadlo Mody a tance Modnica. Skupina Tufielka. Budeme rádi, když dorazí také skupina Malvinočky i Raduga. A také skupina Rusalky. Skupina Kaplučok. Soubor Margaritky. Divadlo tance Dance Misia. Mezinárodní škola baletu a současného tance Benefit Dance. A také všichni naši solisti. Prosím, všichni na scénu sem k nám, aby mohlo proběhnout to skutečně slavnostní, nádherné nagraždění. Než se nám tady všichni sestaví a zúčastní dorazí, tak dovolte, abych poděkoval nejenom vám, skvělému úžasnému publiku, ale také všem organizátorům dnešního krásného odpoledne a gala koncertu v rámci Mezinárodního festivalu dětí a mládeže Květnová fantazie 2017. Díky také moc za organizátory agentuře Pythagoras. Podíváte-li se na jejich webovky www.pythagoras.cz, tak se dozvíte mnohem více. Děkujeme také mediálnímu partnerovi, což je tady v Praze u nás Country Radio, vysílající na frekvenci 89,5. No a v neposlední řadě děkujeme také všem technikům, zvukařům, osvětlovačům a tak dále a tak dále. Takže děkujeme moc, bylo to nádherné, krásné odpoledne. No a já myslím, že tady v těch napjatých tvářích už vidíte opravdu to napětí. Nikdo z nich zatím netuší, jakže se umístil, jak dopadlo celé to soutěžní klání. No a proto, abychom mohli rozdávat ceny, potřebujeme členy naší úžasné, krásné poroty. Takže prosím, aby jako první přišla paní Jitka Zámečníková. Následována Rafaelem del Busto. Poprosíme i pana Josefa Zámečníka. No a abychom našli porotu, jak jsem o ní hned v úvodu zcela milně říkal, přísně tvářící, abychom ji měli kompletní, tak přijde také ředitelka festivalu a tím není nikdo jiný než Anastasia Kulhavá. No a my jdeme na to. Máme tady první kategorii a to je instrumentální solo mladšeja grupa. Diplomat v Taroji Stěpiny Vasilčenko Maria. Laureát v Taroji Stěpiny Cizinceva Maria a laureát Pierrovoj Stěpiny Vasilčenko Maria. Takže tady máme kategorii instrumentál solo mladšeja grupa, tedy mladší skupina. Máme tady krásné medaile, ceny. No a my můžeme jít další kategorii a to je instrumentální solo srednaja grupa. Diplomant třetí stěpiny Alessandro Cecilia. Laureát třetí stěpiny Julie Valková. Laureát druhé stěpiny František Sládek. Laureát prvé stěpiny Andrej Bubnov. A laureát prvé stěpiny Huligin Daniel. Příční flétnista a klavírista v přímém přenosu v rámci nagraždění a tedy vydávání cen. I naši instrumentální solisté z mladší skupiny, ne ze střední skupiny, pardon, dostanou krásné upomínkové předměty. Pochopitelně za malou chvíli se jim bude také houpat medaile na hrudi, no a my můžeme přejít k další kategorii. Instrumentální solo staršaja grupa, laureát Taroji Stěpiny, Beatrice Colati, laureát Pierrovoj Stěpiny, Linda Drexlerová. Takže to byla, jestli si dobře pamatuje, naše klavíristka. A tady máme Lindu Drexlerovou, tedy naši trumpetistku. No a zatímco budu přijímat gratulace od našich porotců, tak se můžeme přesunout k další kategorii a to je nominace vokální solo srednaja grupa. Tedy to jsou ti, kteří nám zpívali. Laureát prvé stěpiny Dušičeva Alina.
Je to ona umělkyně, která vystoupila v druhé polovině dnešního plání, no a zatímco ji obdarováváme, tak se můžeme přesunout k další kategorii. Nominace jazzový vokál, mládežnická skupina. Laureát Taroj Stěpiny Ksenia Popova, laureát Pierroj Stěpiny Syny Cina Žana. Syny Cina Žana, naše skvůn. No a my se můžeme hned přesunout do kategorie další, tentokrát je to nominace estrádní vokál, mládežnická skupina, Laura Pierroj Stěpiny, opět Syny Cina Žana. Skromná, krásná umělkyně přebírá nádherné ceny a upomínkové předměty, no a my jdeme dál na nominaci solový tanec, Srietna Jagrupa, laureát Taroj Stěpiny, Burdina Alina. Máme také laureáta Pierroj Stěpiny a to je Barbora Hajčová. No a můžeme se přesunout dále do nominace solový tanec mládežnická skupina. Diplomant Taroj Stěpiny, Kozjereva Marina. Diplomant Pierroj Stěpiny, Lina Starková. Laureát třetí Stěpiny, Jekaterina Kuzmina. Laureát Taroj Stěpiny Margarita Fajcudinová a laureát Pierroj Stěpiny Ksenia Izotkina. Připomínám, že teď máme kategorii našich tanečnic, čili jste zcela jistě správně poznali naše orientální tanečnice, ty tanečnice z jiných souborů. No a tuto početnější kategorii máme uzavřeno a můžeme se přesunout do kategorie nominace instrumentální trio. Účinkujícími festivaly jsou Beatrice Corsi, Francesca Colella a Chiara del Monte. Už podle jména zcela jasně vyplývá, že jsou to naše zástupci z Itálie. Jak vidno tedy, Itálie se dobře zapsala u našich porotců. No, uvidíme, půjdeme dál. Instrumentální soubor účinkujícím festivalu je Sexteto Firenze. No a zatímco naše instrumentální trio v tomto podání, tedy pouze dvou hráčů, odchází, tak my tady máme nominaci orchestra a tam je diplomant třetí Stěpiny Rainbow Orchestra. Za Rainbow Orchestra přichází nejzkušenější hráčka. Vybavuji si správně na kláves, tedy na dřívka, chcete-li česky. No a my půjdeme dál. Nominace vokální soubor Mladšaja Grupa, účinkujícím je soubor Gelsomino. A my půjdeme na další kategorii a tentokrát je to nominace vokální soubor mládežnická skupina. Laureátem Pierroj Stěpiny je Margaritky. No a zatímco Margaritky přebírají své ceny, tak upozorním, že dnes máme ještě vlastně tři úžasné bonusové ceny. Máme jedno 100 euro, jedno 100 euro a pak dokonce 1000 euro. To už v rámci Grand Prix. Za půl chvíli se dozvíte, kdo bude držitelem těchto sympatických částek. No, půjdeme dál. Nominace Divadlo módy, laureát Pierroj Stěpiny, Divadlo módy a tance Modnica. Zcela jistě si vybavíte krásnou módní přehlídku, která nás vzala do pohádky, takže odtud tedy soubor, který přebírá cenu. Abychom byli přesnější, umělecká vedoucí přebírá cenu. A další kategorii půjde o Modern Dance, tedy moderní tanec, Mladšaja Grupa, laureát Taroj Stěpiny, Divadlo tance Dance Misia. Running Balls, vybavíme-li si správně jejich vystoupení, takže ti nám přebírají a uzavírají v podstatě celou tuto kategorii, tedy ještě jednou podotýkám, že jde o kategorii moderní tanec Mladšaja Grupa.
No a jakmile se dohoupou medaile na hrudích a převezmou úplně všechny, tak můžeme přejít k další kategorii. A tentokrát je to nominace Moderní tanec smíchaná skupina Laura Piervoj z Těpiny. Studie současného tance Energy. Energy a naši Chokers sebírají ceny. Doufám, že pevně ukopeny vzhledem k výšce, v jaké se nacházejí. No a my přecházíme k další kategorii, tentokrát je to nominace Moderní tanec Mládežnická skupina. Laureát v Taroj z Těpiny, den skupina Amira. Opět naše spanilé orientální tanečnice. Takže v momentě, kdy převezmou od naší poroty, kompletní poroty své ceny, tak můžeme vyhlásit další kategorii a tentokrát je to nominace Lidový tanec Mladšaja Grupa. Účinkujícím festivalu je Mezinárodní škola baletu a současného tance Benefit Dance. Mladšaja Grupa Benefit Dance. Je to ono krásné baletní vystoupení, které ne, že by přímo zahajovalo, ale objevilo se nám tady v rámci první poloviny dnešního gala koncertu Mezinárodního festivalu dětí a mládeže Květnová fantazie 2017. No a Lidový tanec Mladšaja Grupa, tato kategorie tedy, aby byl přesnější, je v tuto chvíli uzavřena. Děvčátka odchází a proto tady máme nominaci kategorii Estrádní tanec Mladšaja Grupa. Laureát Piervoj z Těpiny, div mody a tance modnice skupina Kablučo. Skupina Kablučo s největší základnou správných fanoušků. No a poslední kategorii, kterou teď můžeme uzavřít, je nominace Estrádní tanec Srjednaja Grupa. Laureát třetí z Těpiny, divadlo Módy a tance modnice skupina Malvinočky a Duga. Připomínám, že jde o nominaci, tedy kategorii Estrádní tanec střední skupina Laureát v Taroj z Těpiny, divadlo Módy a tance modnice skupina Rusalky. Opět, jestli mě neklame, má ta tradici paměť, tak tady šlo o tanec Katušný. No a v této kategorii máme u závěrku Laureát Piervoj z Těpiny, divadlo Módy a tance skupina Chrustalna jako pěrka. To byla naše indická pohádka, právě jsme se do jedné pohádky nádherné dostali. No a my tady máme kategorii nejlepší solo. 100 euro, 100 euro získává Sinicina Žana. Tamhle v té obálce nádherná suma 100 euro. Pro nejlepší solové vystoupení naše Skatwoman, která v obálce přibírá ještě pusinku od ředitelky festivalu. No a máme tady také zvláštní cenu poroty. 100 euro, 100 euro získává divadlo Módy a tance modnice skupina Kablučo. Opět poprosíme někoho z řad dospělejších, kteří si převezmou v obálce skrytou 100 eurovou bankovku. No a jestliže jsem hovořil o dvou
potlesk, tabulčo. No a rozdali jsme jedno 100 euro, druhé 100 euro a teď je tady 1 000 euro, tedy Grand Prix. Grand Prix, úplně to nejlepší a nejvíc, 1 000 euro. Jdeme na to, vokální soubor Margaritky! Grand Prix Mezinárodního festivalu dětí a mládeže Květnová fantazie 2017. 1 000 euro pro vokální soubor Margaritky. No a naše akce by nebyla kompletní, kdyby se o závěrečné slovo nepostarala ředitelka festivalu paní Anastázia Kulhavá. Добрый день, дорогие друзья! Позвольте, пожалуйста, поблагодарить всех наших замечательных детей за такой чудесный праздник. Позвольте сказать спасибо всем руководителям, которые каждый день отдают кусочек своего сердца детям. Дорогие друзья, если вам все это понравилось, приезжайте к нам еще. Спасибо!